Já nevím, jak vám víc připomenout, nebo jak víc vám mám představit to, jak funguje dobrovolnost. Takže představte si mě jako zástupce nějaké neziskové organizace, který volá nějakému potenciálnímu dárci a ptá se ho na to, jestli bude třeba darovat nějaké peníze na pomoc chudým dětem ve vyloučených lokalitách. To by probíhalo asi takto. Dobrý den, pane Nováku. Volám vám z té organizace, kde jste psal, že byste rád přispěl. Ano, ano, skutečně se jedná o dobrovolný příspěvek, šlo by to na děti v chudých a sociálně vyloučených oblastech. Mhm. Dobře, kolik byste si přál asi tak dobrovolně přispět? Dobře, vy si to ještě rozmyslíte. Vůbec nevadí, kdybyste si to náhodou rozmyslel, že chcete přispět, stačí napsat na tento e-mail, stačí zavolat na toto číslo a my vám hned odpovíme a nabídneme vám možnosti přispění. Ne, vaše ne nás vůbec nemrzí, rozhodně si to rozmyslete, budeme rádi, když nakonec řeknete ano, ale vůbec vás nebudeme nutit. Naprosto v pořádku. Děkuji. A takhle ta dobrovolnost by měla vypadat podle pohledu současné vlády a některých lidí, kteří si hrají na odborníky a možná jsou odborníci, ale zároveň mají biznis a tak chtějí toho člověka nějak zatlačit. A jsou i napojení na státní zprávu, takže můžou ten hovor dělat asi takhle. Dobrý den, pane Nováku. Ano, volám hodně toho dobrovolného příspěvku na ty děti v těch vyločených lokalitách. Vy ještě váháte. No dobře, ne, jako v pořádku. Není problém, ale na druhou stranu byste se měl uvědomit, že vaše hamižnost dosahuje nejvyšších mezí. No, tak prosím vás, já jsem napojený i na státní zprávu, takže vidím vaše příjmy. A mně se nelíbí, že s vašimi příjmy nejste schopni přispět ani blbou tisícovku měsíčně prosím vás. Uh, ne, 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 nebuďte naštvaný, já vím, je to dobrovolné, ale myslím si, že byste se měl podílet na přispění nějakých peněz pro dobro celé společnosti. Ano, já vím, že platíte daně, dobrý. Platíte daně, ale tohleto je úplně přece jiná věc. A navíc ty příjmy by mi nějak nesedí. Co kdybych za vámi poslal třeba kontrolu z Berňáku? To není výhruška. Není to výhruška. Já si jenom myslím, že vaše hamižnost přesahuje takových mezí, že si myslím, že jste zloděj. No jasně. Ne, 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 ne. Pa, pane Novák, pane Novák, vy mě špatně chápete. To, že nejste ochoten přispět dobrovolně dětem ve vyloučených lokalitách, dětem blbou tisícovku měsíčně, je prostě podezřelé. Ano, je to podezřelé. Je podezřelé to, že vy přesně přece víte, kam ty peníze půjdou. No jasně, no minimálně 40% půjdou k těm dětem. No, je to přes další tři neziskovky, ale to neřešte minimálně 40% po dětem. Vy přesně víte, kam ty peníze půjdou. Vy za to, my za to budeme kupovat učebnice, penály a hlavně jídlo. A vy nejste ochoten ani tu blbou tisícovku měsíčně, tak to už je podezřelé. No, tak nebojte. Ne, já to budu řešit jinak. Já si myslím, že vaše praní špinavých peněz bude... Co? Jak neperete špinavé peníze? A jak můžu vědět, že neperete špinavé peníze, když nejste ochoten ani přispět na dobrovolnou sbírku 1000 korun? No tady, nasně, prezumce neviny, ale přece jenom, nikdo mi nebrání v tom na vás poslat kontrolu, když už jste tak spurný kvůli blbé Kizicovce. Nepokládajte mi telefon, já, já za vámi pošlu kontrolu i policii. Halo, halo, Šmejte den, Zapírač dobré pomoci. Zapírat všeobecného dobra. Neskutečné. Tak co si myslíte? Co je dobrovolnost?